Let's go, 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 go. Okay, now look at this. Bam! metrů. Docela načil. Co je tady? Nic, to je v píči. Dobrý, já mám landing a nevím, no. Let's go, ne, to je loot. O, tady je modráta, prosím. Ne, ty koko! Ježíš, on má proku! On má prime! Ok, to no, musí stačilo na scan. On jde finish, no, ježíš, to je cringeák. Yes. Ty jsi lucky, píčus. Ne, to je skill, bráško. Okej. Okay. Nice. Mám předal na času. Já nevím, co, co. A jestli ho budeš moc hodit do boxu, tak to udělej. A co? Editni ho do boxu k nám, jestli budeš moc. Jo, okej. Tam dám hlavu. Tak nedám. Bílý. Jo, hlava! Ten má bílý, ten má bílý. Na-na-na-na-na-na-na! Aha, ty chceš víc? Ty chceš víc! Ho, co jsi mu udělal? Chceš taky? Chceš taky? Ty kondor! Co keres? Ne, teď mi to upí. Ne, ne, ne. Dobrý, já jdu za tebou, já ho mrdám. A už jde. Samozřejmě, že jde až výjdu. To 40? 40, běž mu. Pane, do hlavy. OK. Ty píčové mě vyhnul, to je to šéla. Tady se má stavět rigu. Další tým. Já vem, no. Dostal 108. Ty rád pomohl, vole. Bych chtěl, aby jsme ho měli. Ona si zvedá, no. Na něho pošel. Já? Bude, já tam dost. Nemáš šiho, jde nějaký? Nějíčka. Ježi, on ho zastavil, to je chudák. Další tým, půjde. Píčo, další tým! OK, jsou tady tři týmy. Jsou tady čtyři lidi další, jo, kapsy. Yeah. Já jsem dva vyjebal Prima. Kámo, šli kolem toho rebootu a on ho zastavil, on tam nemohl stavět. Tak jsem ho rozmrdal a ten druhý to editne a dostane úplně to stejný. Ty pod tebou dostali za kilo, já nemám už moc nábojů do ty shotguny, no. Já mám 7 jenom. Tak já mám 3 navíc, no. No to mi nedávej, ty máš tu mrdku, ale... Dobré, prostě musím jít skočit do tlamy, ale... Až za náma někde. To není... Píče, však jsem tam viděl. Hlavný má taky. Aha, tady jsou dva. Oni mají oba, no, GG. Tak to tam nejdu moc. Dvesto zbraní, která nedává za 200. Ty pičo, sebe vrahu. Oh! Trpně! No, tak, oh shit! Ah! Oh, 10 000 evenings! Okej. Okay. Tak rozprejveš. 7 kill. Okej, finish him, finish him. Než já vím, že už to je 200 do piči. Já myslím prostě one shot, chápete? Oh my god, insane. Oh!
Prosím, když jdeme do boxu, prosím. Pojď, ty to chceš. Ne? A dám, že jsi mu nedal za to, za 200. Mirax do lobíčka, najetýho. Ježiš, on jí má taky. Nebo to je shift, to je shift, to je shift. To je shift, vole, nemá šanci. Přebíjí se tam půl hoďky, to. Čum, čum, já mu vyhnu do držka, ani neuslyší. Čum, čum. Oh! Kamo. Tak je ležit hra bez zvuku, to je možný. U mě. No, to není real. Do. Ty kundo! Co je? Píču si, vole. Byl klip. Let, let, let. Au. Ani hit? What the fuck? Kamo, kam utíkaj. Co mu dal? To si dělá spíču. Ty vole, tak to je cancer. Proč jedou dál? Nevím, jedu za něma. Já teď já taky. No, jedou vole prostě za zatáčku a vystoupí, chápeš? Cringe. Rise from cringe. Všem teďka mu kolne, je u mě, on se otočí. A já, bam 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 bam! Kamo. Čum, co tam staví? Pojď mu to, vole. Crack. Dobrý, jdu dolů, podkopávaj. Pohodě. Cringe, no. Říkal se last, však hrajem last. Tohle ta hra pro po té výhře, halo. Držím, držím, držím. Já se popil mini, jo. Klipíček dostal, borec. Nemáš někde, bosta. Pozně do boxu, macím ve tvém boxu. Pojď sem, ty kundo. Strom! Tak? Jo, to asi nemá. Tam něco. Tady byl. No, close. Jsou pod kopcem už. Tady. Ne, je furt tady, Jo. Jo. Aha. Se slepicí. Má white. Ten druhý. A finishni. Tom z CZ, by the way. Češi, ryb. Tak měl tyku. Mál. Pojď, dáš si na netej TikTok, že tě zabil boost band. Pojď, bráška. Čau. Jak je? Lobby! Čau. To je americká klávesnice, si koupil. Soker z čajka, jo. Mám! Běhnout, to držíš. Jo, mám, mám. Jo, je tam druhý zabendr. Tak tomu, tomu druhýmu jdu, přetaj se nedá stavět. Na kurva, už tam mám, tak to. Asi zapomeň, víš co, bráško? Asi si uklidni tlamu, vole. Poslední do, počkej. Pes tady, vole. A Kyota. Kyota. Čau, Patriku. Kajo, utíkej! Uteč z toho baráku. Asi, pryč.
Ne psychopat ten Violet. Tomáš je psychopat, tíkej pryč, čau. Čau. Aha, samozřejmě, samozřejmě. Ale kaj, pojďme to zapojit. Zapojíš to do case? No. Tak mě zapadlo, dobře. Co, dobrý prahře jste, co? Tamhle ty typci na to. Najti, no. Zapaluju i ten. Je divný. Edit Corze Season 1. Že? Editněte to oba na mě vyběhněte, prosím. Oni fakt vyběhnou. To si děláš srandu, ne? Oni fakt vyběhnou. Jo, oba. Jo, oni vyhráli, kámo.